jsem zvítězil. Takže poslední vteřinky dalšího tréninku za námi, trénink číslo 4 pro tento týden tedy ukončen a nás teďka bude čekat 10-minutová kvalifikace na okruhu Silverstone. Než jsem to dořekl, tak se také stalo a závodníci zase, jako již tradičně, nečekají a okamžitě vyjíždějí na okruh. Vidíte tady ten hodně atypický box, který je vlastně umístěn vlastně jakoby pod úrovní skoro, pod úrovní té hlavní cílové rovinky, myšleno výškově, a pak se vlastně vyjíždí přes takový horizont dost jakoby do hodně rychlé zatáčky, takže doufujeme, že tam dneska nedojde k žádným kolizím, až se rozběhne jako když tradičně boxový kolotoč, kdy závodník musí během závodu splnit minimálně jednu zastávku v boxech. Ale jestli vám můžu něco málo zaspoilerovat z dnešního závodu, tak to, co jsem slýchal a viděl a dostával reference, tak na dnešním okruhu Silverstone ty pneumatiky budou dostávat opravdu hodně zabrat. Opravdu hodně zabrat a tak jsem tedy zvědavý, jestli vůbec ta jedna zastávka bude stačit. Asi samozřejmě, že ano, ale udržet ten vůz potom v závěru závodu, dneska to bude asi opravdu hodně o boxové strategii, jestli správně plánovat, jestli se snažit třeba dovyždímat ty pneumatiky na tom prvním stintu, úplně na maximum a potom si ponechat čerstvé pneumatiky na samotný závěr a pokusit se na tom co nejvíc získat. Nebo naopak to rozdělit přesně na polovinu a aby se ty pneumatiky měly plus minus na oba dva stinty stejné. To bude opravdu velká alchymie, která už se tady ukázala mnohokrát během těch předchozích třech závodů jako velmi důležitá během závodu, protože jelikož spoustu závodníků na tom získalo a spoustu závodníků na tom i tratilo. Takže David Richter jakožto vítěz včerejší kvalifikace a také závodu na okruhu Raceroom Raceway, kde si tedy připsal 27 bodů, protože získal 25 bodů za vítězství a potom 2 body za nejrychlejší kolo v závodě. Už teďka taky společně s ostatními závodníky ukončuje svůj outlap a dostává se do takzvaného hotlapu a najíždí do prvního měřeného kola. Tady si prohlédněte tedy ten úsek číslo 1 nebo sektor číslo 1, který je velmi rychlý, spoustu závodníků to tady zkoušelo v tréninku pod plným plynem, jenom ty nejodvážnější to zvládnou, ale je to natolik riskantní krok, že si myslím, že v závodě toho spoustu lidí radši povolí, sundá tu nohu z plynu a zkusí ten první zatáčku je jezdit spíše víc na jistotu, než riskovat nějakým způsobem zásadní chybu, která by ho připravila o závod. No a co Riley? Co Riley, kterému se tady pár dní zpět během těch jednotlivých závodů lepila smůla na paty? Byly tam chyby na understorpu, myslím, pokud se nepletu, co se týče boxových zastávek, tam byla penalizace za rychlý vjezd do boxu přes tu maximální možnou rychlost. Byly tam dokonce nějaké snad kolize se zíťkou a bohužel ta smůla během těch předchozích závodů se mu lepila natolik na poty, že tedy v průběžném pořadí není v top trojce a jestli mu dneska Silverstone bude více přát než ty předchozí závody, to se dozvíme za nějakých 6 minut po konci kvalifikace a samozřejmě potom hlavně v závodě, kde je poměrně důležité nejenom jezdit rychle, ale udržet tu správnou koncentraci po celou dobu závodu a žádným zásadním způsobem nechybovat. Takže závodníci už se blíží do konce prvního kola takzvaného hotlapu, přece jenom to kolo tady trvá poměrně dlouho, okruh je bezmála skoro 6-kilometrový nebo přes 5 kilometrů. Tak a už tady máme první výchozí čas, který je nastaven od Rileyho s časem 2:05:430 a zatím ho nepřekonal ani Kubko, ani David Richter ho nepřekonal, takže Riley v prvním hotlapu zatím na pole position, uvidíme, jak na to odpoví David Richter, neboli Sviňák, vítěz včerejší kvalifikace. 4. Lohonza, 5. Kerberos, 6. Live, 7. Marcel,
Osmý Patrik Barták. U Ládi Kratochvíla, Radstára, Kubína a Moriho stále čekáme ještě na časy. Láďa už nám teďka tam vskočil do toho pořadí, dostává se na průběžnou osmou pozici. S časem 2.07.873. Radstár už také se svým časem 2.09.354 na desáté pozici, takže ještě dva závodníci nám potřebují zajet kvalifikační čas. Tady to opravdu bude hodně krátká kvalifikace, co se týče jednotlivých kol. A David Richter absolutně nejrychlejší na prvním sektoru, skoro o 0,2 vteřiny. Zatím poráží na prvním sektoru Rileyho. Ani Riley mu ten první sektor nepřevzal, počkáme si po průjezdu zatáčkami Bekoc a Megec, jak to tam bude vypadat na druhém sektoru. Zatím má David Richter hodně dobře našlápnuto k tomu zajet pole position, nebo zajet čas na pole position, ale tady ten sektor je hodně těžký, té dvojzatáčky spojené vlastně, která se jezdí pod velmi velkou rychlostí. A i druhý sektor absolutně nejrychlejší. Je tam sice ztráta oproti prvnímu sektoru, ale stále je to nejrychlejší čas, který by mohl aspirovat na získání pole position. David Richter a jeho druhé kvalifikační kolo na okruhu Silverstone Grand Prix. A David Richter se blíží do posledního sektoru, poslední trojzatáčka, hodně pomalý sektor. A Davida Richtera překonal tuto chvíli na druhém sektoru někdo, kterého bohužel nevíme jméno, ale my si počkáme na průjezd cílovou rovinkou. A není to pole position, takže nakonec je tam ztráta, protože ho tam někdo překonal a já, pokud se nepletu, tak to byl Kubko. Nebo to byl Riley, někdo mu tam převzal ten střední sektor, byl tam absolutně nejrychlejší, takže my máme poslední 3 minuty, 10 vteřin do konce kvalifikace. Na pole position stále s časem 2.05.420 Riley, na druhé místo se posunul s časem 2.05.689 Kubko, třetí David Richter, čtvrtý Lol Honza, pátý Kerberos, Kerberos je dneska hodně vysoko. Na páté příčce zatím v kvalifikaci také Kubín, 2.07.466, šesté průběžné místo. Livemu se zatím nějakým způsobem extra nedaří na Silverstoneu, nevím, jestli to je zatím jenom v přípravě. Na prvním sektoru ztráta, velká ztráta, dokonce to není ani osobní zlepšení. Patrik Barták, osmé místo, Marcel devátý, desátý, Láďa Kratochvíl, 11. Mori, no a 12. Radstar, ale nás samozřejmě zajímá boj o pole position. Riley nám tady jede a to zřejmě, nevím, tady se mu nepočítá čas z nějakého důvodu. No a Kubko najíždí, stihne ten nájezd do posledního kola. 2.0.10, no bude to velmi těsné, ale stihnout by to měl, má tam rezervu, ano, má tam rezervu zhruba 3 vteřin. Takže pro Kubka toto kolo ještě bude rozhodně, které se počítá. David Richter mezi tím na dvou sektorech, zřejmě pro něho posledního kola, ano, to už nestíhá další kolo, tak David Richter se nám zlepší. David Richter dneska bude poražen, co se týče kvalifikace, zatím je to třetí příčka. A nás tedy zajímá, jak to tady odpoví aktuálně průběžně vedoucí muž celého Olinkapu, Kubko, s náskokem 11 bodů na druhého Lonzu. Tak zatím na Silverstoneu v kvalifikaci druhé místo. A dámy a pánové, absolutně nejrychlejší první sektor posledního kola pro Kubka. O 0,2 vteřiny poráží na prvním sektoru Rileyho. Tak teďka se pod Rileym klepe jeho závodní sedačka, protože tento slovenský závodník, který drží průběžné vedoucí místo v Olinkapu číslo 3 ve hře Raceroom s vozem Honda Civic VTCC 2017, zajel na prvním sektoru absolutně nejrychlejší sektor, nebo nejrychlejší čas, abych byl přesný. Teď bude důležitý průjezd zatáčkami Bekoc a Megec. Tady to vidíte, ten technický sektor. A my čekáme tady na druhý sektor. Bude Riley poražen. Zatím na prvním sektoru to byl ale velký náskok. A na druhém sektoru také nejrychlejší čas, ale opět je tam ztráta. Viděli jsme, že ten střední sektor spoustu závodníkům dává zabrat a spoustu závodníků tam ztrácí. A je vidět, že Riley zřejmě ten střední sektor má najetý absolutně nejrychlejší, protože teďka tady Kubko ztratil skoro 1,5 vteřiny na středním sektoru na Rileyho.
Takže poslední třetí sektor. A velmi důležitý výjezd na cílovou rovinku pro Kubka a útok a atak na pole position. Už tam vidíme cílovou rovinku. A není to pole position, je to sice osobní zlepšení, nakonec třetí sektor zelený, ale nebyl Riley poražen. Takže Riley 205 420 pole position, Kubko nakonec tedy i po přesto výrazné zlepšení. Druhé místo, třetí, David Richter, vítěz včerejšího závodu a kvalifikaci se dneska nedostal na pole position, ale i tak je to stále pěkné třetí místo. Čtvrtý Lol Honza, pátý Live, šestý Mori, sedmý Kerberos, osmý Kubín, devátý Patrik Barták, desátý Michal Uhřík, jedenáctý Láďa Kratochvíl, no a dvanáctý Radstar. Tak, zdravím vás ještě všichni na stream, za Mare hezký dobrý večer. Všem, co jste ještě tedy došli na ten čtvrtý závodní večer tohoto týdne z pěti vypsaných. Víme, že závodníci tady zkoušejí starty. No a za pár vteřineček se dostaneme na přípravu na startovní rošty. Takže ještě jednou naposledy v rychlosti, pro ty z vás, co se třeba případně doběhli v tuto chvíli před závodem. Tak toto vypadá před dnešním závodem na Silverstoneu. Kubko 65 bodů s náskokem 11 bodů na Lol Honzu. Třetí sviňák neboli David Richter, který se včera hodně vyhoupl na 47 bodů za své vítězství a nejrychlejší kolo. Čtvrtý Live společně s Málem, stejný počet bodů 43. Dále Riley a Kubín, ale my už pojďme rychle zpátky na okruh, protože tam už se závodníci připravují do svých startovních roštů a my se za chviličku dočkáme tedy startu čtvrtého závodu All-in Cupu s vozem VTCC 2017 Honda Civic a už je všechno připraveno ke startu, takže 25 minut dalšího závodu před námi a my čekáme tedy na to, až nám traťoví komisaři rozsvítí zelená světla a v tuto chvíli tedy máme odstartováno, pojďme do prvního kola. Riley na prvním místě odstartoval absolutně bez problému a okamžitě si vytvořil náskok. Vystřelil a je tam hnedka jedna vteřinka náskoku. Lol Honza tady tlačí na Kubka, dostává se na druhou příčku, to je velmi pěkný start, ale Kubko mu to tam se bude snažit hnedka po vnitřku stopy vrátit, vypadá to, že mu to vyjde. Ano, Kubko jde zpátky na druhou příčku, tím pádem se Lol Honza propadá, Lol Honza se bude muset bránit i Davidu Richterovi, protože David Richter se tlačí po vnitřní stopě. Tady souboj tedy Lol Honzy a Davida Richtera při výjezdu na tu dlouhatánskou protilehlou zatáčku, tam máme vůz mimo vozovku. Dále je tam Live, pátá pozice, šestý Kerberos. Sedmý Pavel Moravec, osmý Kubín, devátý Radstar. Radstar výborně odstartoval, desátý Láďa Kratochvíl, jedenáctý Marcel, dvanáctý Patrik Barták. My pojďme zpátky na čelo, tam stále vedoucí na první pozici Riley, druhý Kubko, třetí David Richter, takže první trojice je jasná, vidím, že Riley si vytvořil okamžitě náskok, je tam 1,5 vteřiny, během 3/4 kola zvládl Riley, to byl velmi pěkný start, myslím si, že Riley si to dobře natrénoval, ale uvidíme, jestli se mu dneska bude vyhýbat ta jeho nalepená smůla, která ho provází celým All-in Cupem od pondělka. Zatím to vypadá velmi nadějně, ale samozřejmě je to stále jenom první kolo, takže Kubko, kterého tady sledujeme a za ním velmi blízko David Richter a také zpoza čtvrté pozice to tam sleduje Lol Honza. Lol Honza je velmi blízko, je tam rozestup zhruba půl vteřinky. Blížíme se do třetího sektoru prvního kola. Vidíme, jak vozy nadskakují a tady jde Lol Honza hodně ze široka, dostal se nepatrně mimo tu optimální výjezdovou stopu. Mezitím se nám Mori, a tady je Mori v trablích, dostává se v předposledních třech zatáčkách mimo vozovku a tím pádem padá celým startovním polem. Možná tam byla lehká kolize a teďka se nám to tady naštosovalo, podívejte se na to, Mori se vrací zpátky na vozovku na osmé pozici, takže tam možná byly lehce strčance a opět je tam vůz v trablích, kdo pak to tam točí se svým vozem, to vypadá na Kubína. Ano, je tomu Kubín při výjezdu na cílovou rovinku, Kubín v trablích po lehké kolizi
s nějakým zeleným vozem, nestačil jsem postřehnout, kdo to byl, takže Kubín nám padá na poslední příčku a teď to pro něj bude těžká práce se prokousat zpátky. Takže tady máme tedy trojici Kupko, David Richter, Lol Honza, Riley už si vydobil 2,5 vteřiny náskoku po dvou kolech. Takže je vidět, že Riley se rozhodně nechce zdržovat na to, aby tady se nechal ovlivňovat tímto soubojem ostatních závodníků, ale tady máme mezi druhou a třetí příčkou 0,2 vteřiny. Nádherný pohled na tyto vozy z kategorie WTCC 2017. Vůz Honda Civic v defaultních setupech, všichni závodníci mají absolutně stejně nastavení vozů, tudíž je to jenom o závodních zkušenostech. No a průjezd sektorem zatáček Begoc a Megec a stále dvojice Kupko a David Richter velmi blízko za sebou. On zase stále snaží držet tempo, pořád je pod 1 vteřinou, kdyby jsme byli ve Formuli 1, tak by samozřejmě Honza mohl využít DRS a tady to zkouší naznačit útok. Zkouší nám tam David Richter naznačit útok na Kupka, ale bylo to jenom takové pohrození do pravého zpětného zrcátka, aby řekl David Richter Kupkovi, hele kámo, jsem tady za tebou, udělej nějakou chybu a já ti hnedka předvedu, jak se tady předjede, jak to tady oplatím tu tvojí nepatrnou jezdečkou chybičku, ale samozřejmě Kupko je natolik zkušený, ne nadarmo je tedy samozřejmě vedoucí muž celého All-in Cupu tento týden. Takže rozhodně to David Richter nebude mít určitě až tak jednoduché. A samozřejmě za chvilku se také odehřou boxové zastávky, takže závodník musí splnit minimálně jednou boxovou zastávku a jak jsem říkal a předesílal už v kvalifikaci, tak tady na okruhu Silverstone ty pneumatiky dostávají opravdu hodně zabrat, takže jsem hodně zvědav, kdo jakou strategii zvolí, protože je povinné vyměnit pneumatiky a jestli někdo zkusí ty pneumatiky podržet v tom prvním stintu opravdu maximální dobu, aby z nich vyžímal co jde, co se týče životnosti a na závěr závodu si ponechal ty čerstvější pneumatiky, nebo jestli to opravdu spíš většina závodníků zvolí půl na půl. To se určitě dozvíme během následujících minut. No zatím tedy, jak jsme tam avizovali Rileyho, který kroužil v těch prvních kolech výborně a samozřejmě také výborně odstartoval, tak také si držíte své tempo, ale už žádným zásadním způsobem nezrychluje nebo nenavyšuje ten náskok, jako to vypadalo v těch prvních dvou kolech. Je tam teďka ten rozestup na tu trojici za ním 2 vteřinky. Soupli jsme se tedy pod 20-minutový limit toho dnešního závodu. Vedoucí muž tedy stále tento s vozem Honda Civic a to je tedy Riley, druhý Kupko, za ním velmi blízko v závěsu je David Richter. No a Lol Honza se také lehce přiblížil. Je na rozestupu zhruba půl vteřinky. A tady vidíme na tom výjezdu na tu cílovou rovinku, jak tam někteří závodníci hodně využívají toho povoleného traťového limitu, kde opravdu mohou vlastně vjet v rámci mezí až na ten zelený kobereček, aby opravdu nabrali tu maximální rychlost na cílovou rovinku. No a už tady máme informaci od traťových komisařů, že jsou otevřené boxové rošty nebo boxová ulička spíš pro povinné boxy. No ale rozhodně, pokud by David Richter chtěl ještě pomýšlet na nějaké ambice na to získat mistrovský titul z tohoto třetího All-in Cupu, tak by dneska se minimálně potřeboval dostat před Kupka a troufám si říct, že by i potřeboval porazit Rileyho na prvním místě, protože sice Rileyho neohrožuje, ale pro Davida Richtera se každé bodíčky budou počítat. A je to také vidět na rychlosti Davida Richtera, který se stále drží Kupkovi v zádech.
se zatím budeme moci za chviličku podívat společně s drží, jak to vypadá i na těch ostatních pozicích. Tam se ty rozestupy poměrně trošku víc natáhly, než tady ve vedení závodu. Ale David Richter je velmi blízko, jede na půl desetiny tady na té dlouhotánské rovince, využívá slipstreamu, Kubko si brání vnitřní stopu. David Richter najíždí do optimální stopy, tudíž Kubko bude muset tu zatáčku hodně utáhnout a ztratí na výjezdu rychlost. Uvidíme, jak to bude hnedka za tou zatáčkou. Tak Kubko nakonec zkušeně ubránil, naprosto s přehledem, bez problémů. Teď to tady David Richter zkouší znovu. Ale bude přijít následující druhé zatáčce v tom třetím sektoru v nevýhodné pozici. Teďka byla dokonce lehká kozice, kolize a využívá toho Lolhonza. Podívejte se, při výjezdu na cílovou rovinku se Lolhonza dostává na čtvrtou příčku před Davida Richtera. Teda třetí příčku samozřejmě, ale okamžitě mu to tam zase David Richter na cílové rovince vrátil zpátky, tak to jsou nádherné škatulata, hejbejte se. Je vidět, že tato trojice si tento dnešní závod na Silverstoneu rozhodně užívá. Všechno s velkou nadsázkou, přece jenom ono se tady takhle peklovat za volantem, ať už virtuálním. Stejně dá dost fyzicky a psychicky zabrat. Takže my se pojďme v rychlosti podívat, jak to vypadá na těch ostatních pozicích. Takže Live to sleduje z páté příčky, rozestup 2,5 vteřiny. Šestý Kerberos. Pro Kerberos je dneska velmi pěkná příčka. Zatím dokonce před Morim. Mori krouží na sedmé příčce po té kolizi nebo po té chybě. Nevím, co se tam přesně stalo. Michal Uhřík 8. 9. Patrik Barták. 10. Radstar, 11. Láďa Kratochvíl je půl vteřinky za Radstárem, no a 12. Kubín. Bohužel doplatil na ten kontakt na cílové rovince, když se tam otočil, musel se vracet. No a teďka Kubko trošičku cuknul Davidovi Richterovi a hnedka toho tedy využívá Lolhonza, který je nalepený na zadním spoileru Davida Richtera. Zkusil si najet do té ideální rychlejší vnější stopy, aby něco málo na Davida Richtera získal. No a slyšíme sirénu, která by naznačovala prvního závodníka v boxech. A dámy a pánové, 15 minut před koncem závodu, první závodník v boxech a je to David Richter. Takže David Richter zkouší undercut obou čerstvé pneumatiky, nastavit ve svém myšlení a ve svém voze takzvaný hammer time, kdy využít maximální přilnavost nových pneumatik a zkusit získat něco na své soupeře. Uvidíme, jak to Davidovi Richterovi vyjde, tato strategie. Takže 13 minut, 50 vteřin, David Richter zpátky na okruhu, vrátil se nám na sedmou pozici. Mezitím, jak to vypadá tedy na vedení závodu, stále Riley, náskok 4 vteřiny na Kubka. Kubko druhá pozice, třetí Lolhonza, který získal tedy svoji třetí příčku tím, že už nám David Richter najel do boxu. V boxech také jsme měli Kubína a Radstára mezitím. Projíždíme tady tou rovinkou, kde byly bývalý vlastně startovní rož na Silverstoneu. Prostor starého startu a cíle. No a jak na to tedy odpoví Lolhonza? Půjde hnedka v následujícím dalším kole a nebo si ještě podrží ty pneumatiky a nechá si tu čerstvost pneumatiky až na závěr toho okruhu, teda toho závodu dneska na Silverstoneu. Opravdu jsem slýchával hodně tady, že na ten Silverstone dá hodně zabrat těm pneumatikám. David Richter už dojíždí. Teďka potřebuje David Richter nestrácet čas, má před sebou Moriho. Tohle by ho mohlo stát cenné vteřiny, protože David Richter v tuto chvíli má čerstvé pneumatiky oproti Morimu a podívejte se, rozdíl té rychlosti Davida Richtera a Moriho. Tady je přesně znát
ten rozdíl těch jednotlivých pneumatik. David Richter, nakonec se mu tady dostal, podařilo předjet Moriho, ale možná tam nějaké cenné vteřinečky ztratil a Kubko zajíždí do boxu. Tak, teď se pojďme podívat, jak to dopadne. To samé vedoucí muž závodu, David Riley. DC Riley v boxech a Lolhonza pokračuje, takže Lolhonza podržuje, nebo podrží ten svůj stint ještě nevím co déle. Tak, jak to vypadá? Z boxu, nebo do boxu najel Kubko, zastavuje u svých mechaniků, mezitím se nám Riley vrací, tady se nám vrací Riley, a kde pak máme Davida Richtera? David Richter projíždí cílovou rovinku, to bude velmi těsné, kde pak nám vyjede Riley mezitím? Riley vyjíždí těsně před Davidem Richterem, ano, je tomu tak. No tak teďka tady ale hodně získal David Richter na Rileyho, podívejte se, jak hodně stáhnul a dokonce ho zřejmě bude předjíždět. Ano, David Richter předjíždí vedoucího muže závodu. David Richter se dostává fyzicky nebo virtuálně na první místo. Tak tohle ten undercut vyšel Davidu Richterovi naprosto brilantně a na jedničku. David Richter jde na první místo. Virtuálně samozřejmě zatím, protože teď je první Lolhonza, druhý Kerberos, ty ještě čeká boxová zastávka, ale tohle, co tady předvedl David Richter na boxovou strategii, nevím, jestli tam třeba Riley zase nějakým způsobem v boxech nezachyboval, nebyl si třeba, nebo jestli nebyl nervózní při nájezdu na tu boxovou zíčku, protože na minulém okruhu tam dostal, nebo před minulém dostal penalizaci za rychlý průjezd boxy. Každopádně David Richter se virtuálně dostal na první příčku. Kde pak se nám vrátil Kubko? Kubko je za touto dvojicí, ano, takže Kubko virtuálně teďka třetí. A nás samozřejmě bude zajímat, jak to dopadne s Lolhonzou, protože Lolhonza stále je na okruhu na starých pneumatikách. Tak, podrží ještě jedno kolo. Ne, takže Lolhonza jde také do boxu. 10 minut 20 vteřin a teď jsem zvědavý, jak se to podepíše na tom jednotlivém rozdílu na stintech. Tady ten průjezd boxovými uličkami na Silverstoneu je hodně dlouhý. Takže Lolhonza teď, pokud nezachybuje, tak by se mělo všechno udát bez problému, ale kde se nám vrátí, to se dozvíme za pár vteřineček. Mezitím David Richter versus Riley. Při výjezdu na cílovou rovinku, tato dvojice by se měla dostat před Lolhonzu. Lolhonza se nám teďka vrací z boxu, tak se pojďme na to podívat. Kde pak máme dvojici David Richter a Riley? Teď je tady máme, takže David Richter se dostává, jak jsem řekl, na první místo zde na Silverstoneu. Lolhonza se vrátil velmi těsně za Kubkem na čtvrté pozici. No ale nádherně se nám to sjelo, ta první čtveřice, podívejte se, jak hodně ovlivnili boxové strategie a kdo teďka na tom vlastně nejvíce bude těžit, tak je Lolhonza, protože Lolhonza šel absolutně nejdéle jakoby do svého druhého stintu, tím pádem bude mít závěru absolutně nejčerstvější pneumatiky z této čtveřice a jestli na tom bude těžit, to se dozvíme během následujících 9 minut. Trojice před ním má zhruba o 2-3 kola starší pneumatiky. No ale David Richter to, co předvedl na boxovou strategii a teďka směle smíří ke svým dalším 25 bodům, které získal stejně tak jako na včerejším okruhu Race Room Raceway a ještě také získal 2 bonusové body. Pokud by dneska David Richter zvítězil tímto způsobem, že by druhý dojel Riley a třetí Kubko, tak by se David Richter neboli Sviňák hodně přiblížil k naději tomu, že by zítra to finále na Mount Panorama bylo natolik dramatické a vyrovnané, že by ještě jeho naděje na získání mistrovského titulu rozhodně nebyla beznadějná. Teď potřebuje David Richter, aby Riley udržel Kubka za sebou. A samozřejmě nesmí se nechat David Richter předjet. Mezi touto trojicí dokonce je to vměstnané vlastně ve 2 vteřinách. Podívejte se na to, výjezd na cílovou rovinku 7 minut 40 vteřin dokonce a první trojice namačkaná ve 2 vteřinách a ještě tam je také Lolhonza ve ztrátě 1,5 vteřiny.
Takže tato trojice bude stále ještě bojovat a usilovat v následujících posledních 7 minutách o vítězství zde na Silverstoneu. Teď to také bude o tom, kdo jak operuje s pneumatikami, kdo jak je schopen si šetřit ty pneumatiky. A David Richter jde hodně ze široka, ale měl by mít následující zatáčku výhodnější stopu. Ano, je tomu tak, takže přece jenom tu svoji chybu, kterou hodně probrzdil ze široka tu zatáčku, tak napravil tím, že měl naštěstí optimálnější stopu. No ale tohle se nádherně sleduje. To je nejenom to, že to je souboj o vítězství v dnešním závodě, ale hlavně to je také vlastně pomyslný souboj o cenné body do All-in Cupu, který zítra končí na Bathurstu. Na takovém australském peklu rádoby horské Monaco. Stále tam ten balíček té trojice sleduje Lol Honza. Teďka tady Riley naznačil útok na Davida Richtera, ale tady asi není úplně moc ideální prostor na to útočit. Já k tomuhle tomu souboji skoro nemám ani slov, protože nechtěl bych teďka být v kůži ani jednoho z té trojice. Protože podívejte se na to. 0.3 mezi třema závodníkama a ještě se tam stále přibližuje Lohonza, který už jakoby nepatrně zrychoval, se mi zdá. Může to být také dáno tím, že má vlastně z této trojice absolutně nejčerstvější pneumatiky. A Riley to tady znova zkouší, ale budeme v následující další zatáčce zase v nevýhodné pozici. Ale rozhodně tady zatápí Davidu Richterovi v nadcházejících dalších vteřinách a minutách. A teď už by to možná mohlo být, uvidíme, jestli se to Davidu Rileymu podaří. A je tomu tak, Riley se dostává na první pozici, ale ještě nebude předbíhat, uvidíme, jak to bude na výjezdu se nadcházející pravotočivé zatáčky při výjezdu na starý prostoru start a cíle. A dokonce to vypadá, že se tam tlačí kupko na Davida Richtera, takže David Richter nám padá zřejmě o dvě pozice dozadu během jednoho či dvou úseků zatáček. Jak to bude vypadat? Ano, je tomu tak, takže David Richter nám padá o dvě pozice, protože Kupko se protlačil na druhou příčku. Tím pádem samozřejmě dobrá zpráva pro Kupka, tak to by získal cenné body do průběžného bodování. No, tak vidíte, je to opravdu, může to být dáno tím, jak jednotlivé stavy pneumatik ovlivňují jízdní styl a přilnavost na okruhu jednotlivých závodníků. No ale nový vedoucí muž tedy zpátky Riley, takže Riley si jde pro vítězství a pokud zásadním způsobem nezachybuje, tak by dneska už konečně mohl zužitkovat tu svoji zkušenost, co mu nevyšla v předchozích závodech z důvodu různých věcí, které ho ovlivnily. Ale ještě stále máme před sebou 3,5 minuty dneska na Silverstoneu. Honza už to stáhl pod jednu vteřinu. Škoda, že prostě nemáme ty informace, teď můžeme jenom spekulovat o tom, jak vypadají ty pneumatiky, dozvíme se to samozřejmě možná po závodě v rozhovorech, jak to vypadalo. Samozřejmě toto pořadí by rozhodně Rileymu přispělo do cenového pohárku, ale hlavně by to prospělo Kupkovi, který by zase získal cenné bodíky na dvojici Lol Honza a David Richter. Takže 2:40 ještě bychom určitě měli stihnout jedno kolo, během kterého se může stát absolutně cokoliv. Teďka nám tady Riley dokonce probliknul, doufejme, že jeho internet
neodporoučí do věčných lovišť. To by byla, to už by byla natolik spečetěná smůla, která by ho provázela tento týden Falling Upu, že už by k tomu nebylo ani skoro co dodat. Takže Riley stále první, za ním velmi blízko Kupko, uvidíme, jestli ještě Kupko by třeba zkusil útok na vítězství na Rileyho. A Lolo Honza využívá těch čerstvých pneumatik už jen na 5/10 vteřiny za Davidem Richterem. Všechno to máme vměstnáno v 5/10 vteřiny, tu první čtveřici. A všichni ještě mají naději na vítězství. O, Riley zase probliknul. Doufejme, modleme se, aby teďka ten internet mu vydržel poslední minutu a půl. Tohle by bylo absolutní neštěstí. Tak, výjezd na cílovou linku. Stále první Riley, jdeme do posledního kola. 2/10 za ním Kupko, slovenský závodník. Třetí místo David Richter neboli Sviňák. A ze čtvrté pozice to tam sleduje ještě Lo Honza. Stále všichni muži z této čtveřice mají naději na vítězství v dnešním závodě. Může se stát absolutně cokoliv. A Lo Honza tam útočí. Ne. Vypadalo to, že by se mohl protáhnout na třetí příčku, ale nakonec stále zůstává na pozici nezměněné. Nádherný vláček čtyřech závodníků, kteří usilují o cenné body a samozřejmě také o vítězství zde na Silverstoneu. Čtvrtém závodu Falling Upu. No, jakoby se Riley nadechnul k tomu, že by si pojistil, už zase trošku natáhl ten rozestup mezi jím a Kupkem. Samozřejmě Kupko si teďka bude muset bránit aspoň Davida Richtera, protože tam bude o cenné body. A Lolo Honza je také velmi blízko. Takže připomínám, že jsme v posledním kole. V posledním kole čtvrtého závodu Falling Upu číslo 3. S vozem Honda Civic VTCC 2017. A jsme v závěru tohoto čtvrtého závodu, kde se usiluje o cenné body. Stále na vedoucí pozici Riley. Tak, teď nám tedy oficiální časomíra odzvonila poslední vteřiny, takže už to máme naprosto jasně potvrzené, že jde o poslední kolo. Nejezdíme žádné extra kolo. Navíc po uplynutí časového limitu na vedoucí pozici stále Riley, druhý Kupko, třetí David Richter a čtvrtý Lo Honza. Tak se pojďme podívat na to rozuzlení v posledním sektoru. No a dámy a pánové, já už si teďka v tuto chvíli troufám říct, že sledujeme tedy vítěze dnešního závodu na Silverstoneu a stává se ním tedy Riley, konečně odčinil ty své smolné dny, druhý dojíždí tedy Kupko, třetí David Richter, který nadějně jezdil na první pozici chviličku, ale nakonec ho tedy Riley porazil, čtvrtý Lo Honza, pátý by měl dojet Live, ano je tomu tak, šestý dneska Kubín, takže pro Kubína zřejmě cenné bodíčky. Ne, omlouvám se, to se i trošku mystifikuju. To nám tady jenom probliklo pořadí. Šestý by měl být Kerberos. Ano, Kerberos dneska na šestém místě. Sedmý tedy Mori, osmý Marcel. Takže pro Marcela pěkné umístění. Devátý Patrik Barták, neboli Skirto. Desátý Láďa Kratochvíl. 11. tedy Radstar, no a 12. Kubín. Trošku jsem vás mystifikoval, omlouvám se, ale myslím si, že tedy jsme sledovali nádherný závod a pojďte se zase na to společně podívat. Čtvrtý závodní den Falling Upu a čtvrtý další rozdílný vítěz. Zatím se ani jednomu ze závodníků nepodařilo zopakovat vítězství a 4 dny po sobě 4 rozdílný vítězové. Dneska jim se stal Riley, já samozřejmě poprosím Rileyho, aby případně pokud by chtěl se s námi podělit o své dojmy zde závodu, tak aby případně dorazil do stejné místnosti, za chviličku se tam k němu přidám. No, tak já tady naberu dech, abych rozdýchal ten nádherný závod na Silverstoneu a myslím si, že máme rozhodně se na co těšit na Mount Panorama. Zítra na Bathurstu, protože to byla dneska velká paráda.
Takže já se tady jenom odpojím. Měj se, Jari, hezký zbytek večera. No a já se jdu podívat, jestli tady máme vítěze na rozhovor. Ano, máme, super, Riley nám tam přišel. Tak, slyšíme se? Jo, jo. Slyšíme, super. Takže jako vždy, čtvrtý závodní den, čtvrtý různý vítěz. Dneska to evidentně konečně vyšlo. Ale bylo tam trošku zatopeno, tak povídej, co se to tam dělo v těch boxech, že ta taková velká ztráta přišla, tam si snad měl nějakých 8 vteřin a po výjezdu najednou David Richter před tebou. No, na svíňách asi ne, tak na těch nových gumách asi něco stáhnul, jo. Ale měl jsem tak 2-3 vteřiny jsem měl, ale samozřejmě jako vždycky jsem zase netrefil tu stopku, že jo, takže jsem zabrzdil tentokrát moc brzo, pro změnu. Pro jistotu. Takže jsem zase metr a půl dojížděl dopředu, než mě to vzalo. Takže to byly asi ty 2-3 vteřiny, protože Kuko vlastně mě tam taky stáhnul málem, že vlastně co dělat, abych vyjel před ní. A pak to tam jsme nějak pěkně poslal na ní třech ty další zatáčky a jasný. Nic dělat. A jak se pak dostal před tebe tím útokem, jak jsem mu tam celou dobu zatápěl, byl to připravovaný útok po tomto předjetí, nebo to byla jenom nějaká jeho drobná jezdecká chyba? Tam už to vypadalo totiž v závěru těch posledních pár minut, že jakoby mu začaly odcházet trošku víc pneumatiky, začal ty zatáčky chodit víc ze široka. No, s tímhle autem je to hodně těžký, že jo, prostě není moc jak předjíždět, takže ty dvě kola jsem se snažil poznat, kde jsem lepší. Jasně. A v té vracečce první vlastně, kde už jsem to zkoušel poprvé, jak to nevyšlo pak, protože mě byl na vnitřku, že jo, tak jsem viděl, že brzdí brzo. Takže jsem se snažil přizpůsobit ještě ty dvě zatáčky předtím, abych měl výjezd na tu rovinku, kde jsem se vlastně na chvíli dostal vedle něj. Z toho výjezdu, jasně. Tam možná měl lehkou chybu na tom výjezdu, ale nějak zásadní, protože pak na té rovince byl vlastně nějak tak přede mnou, ale na ty brzdy jsem to tam prostě poslal, viděl jsem, že to tam dobrzdím. A pak mě Kručík říkal prostě, že clean, takže jsem to zavřel, tu další zatáčku. Pak, no, vím, že mě pak trochu ťuknul ze zadu, tak nevím, jestli jsem ho trochu nepřivřel, nebo jestli prostě na to tak tlačil, že... A tím pak ztratil vlastně nějak na kukaj, no. A já sledoval si nějak jednotlivý sektory, protože já jsem měl pocit, co jsem asi sledoval během kvalifikace, že vlastně ty asi kde si nejvíc získával, tak to byl zhruba ten druhý nebo ten jakoby střední sektor celého okruhu. Měl jsi to tak nějak jako fyzicky, nebo spíš vizuálně potvrzený, že na tom středním sektoru si nejvíc získával, nebo to byl jenom můj dojem? No, přišlo mě to taky pocitově, že ten druhý sektor tam Megots Bekic a ta rychlá zatáčka předtím vlastně, tak tam si myslím, že mě to sedělo. Zaprvé jsem tam nedělal chyby, trefoval jsem to v podstatě pokaždý, a i když jsem se díval na rozestupy, tak tam jsem na Kupka většinou něco získal, pak jsem zase ztrácel někde. Ten třetí sektor, tam jsem měl ještě taky dobrou jednu tu zatáčku, ale v tom prvním tam jsem se většinou trápil, no, jasně, byla zatáčka naslepo a ta se prostě těžko trefovala, pak jsem tam měl vždycky špatný výjezd, protože jak to zkouším jedna té sekvenci, tak tam člověk řídil jednou rukou, to se tam řadilo v té zatáčce vždycky, takže ty nájezdy nebyly úplně nejší, ale jasně. Jezdí se s tím pěkně. Každopádně dneska to tady už konečně zazvonilo vítězstvím, jak to vidíš zítra na Bathurst, pojedeš, nepojedeš, případně měl to už nějak trošku projetý, abys věděl, jak to tam bude vypadat? No, určitě pojedu snad a s předokolkou jsem to ještě nejel. Nikdy mě to moc nešlo, stejně jak říkal včera Sviňák, ta vrchní pasáž, tam, když člověk nechytí přesně ten rytmus, tak to tam prostě neposkládá, ale se zadokolkou už jsem se to nějak naučil, vím, že mě to tam párkrát sedlo, tak jasně. Zítra zase potrénujeme něco a třeba to sedne, no. Dobře. Ale ten Silverstone je vyloženě asi jedna z mých nejoblíbenějších tratí. Bylo to evidentně vidět. Super. Voda byla. Tak jo, tak já ti tady ještě jednou gratuluju k vítězství, než už to tady konečně vyšlo a uvidíme, co nám předvedeš zítra na Man Panorama. No. Tak se měj krásně zatím. Jo, díky, čau, taky. Ahoj. Čau. Tak jo, tak slyšeli jste tedy dneska vlastně po čtvrtý závodní den, čtvrtý rozdílný hlas, protože 4 závody nám tady po každé zvítězil někdo jiný, takže jste si mohli udělat i představu o jednotlivých závodnících takhle aspoň v fózovkách virtuálně podle jejich hlasů.